Ahoj, tak teď vás vítám u mého dalšího videa, teď aj s mojím bráškou, který má taky video na YouTube, já teda ani jedno, no ani jedno. Já mám plno. No já taky. Říkala jsi, že nemoc ani jedno. Ale. No tak, on to neví. Nevím. I když jsem s ním ještě jedno video měla, ty báze, skutečně s tím. Teď to je tag, je to teda 9 otázek, protože je to málo, já vím, protože jsme žádný teda Honzo nenatočili, takže zabránil nám to tenhle papír. A můžeme jít na to, šato. Tak. Začni číst. Pojď do kamery. Au. Bí. Kde? Já tady to budu číst. Kde byl Tak to bude na dlouho. Sevan jít. Promiňte, ale on já vůbec neumí číst. Teda psát. Tak já to budu radši číst. A pojď hlavně do té kamery. No jsem, no. Tak. Šadu. Tak. Kde bys chtěl nebo chtěla žít? Honziku, kde bys chtěla žít? V Mongolsku. Ne, podle pravdy. No fakt, v Mongolsku. Přísahám vám, ona by chtěla bydlet v Mongolsku. No podle pravdy. No tak jo, Honziku, tak jsi jo. můj brácha. Tak jo, Americe. Přesně. A on by chtěl bydlet podle mě v Německu? Ne, ale víš kde, Kajno? V Londýně, v Londýně. No tak, i když jsme v Anglii, ale v Bradfordě. Ne. Vidíte? Tak. Vysněná práce. Ale jako jaká je mé vysněná práce? A pojď do té kamery a nedrž mě tak. Šodo. Tak ti neuteču. OK. Come on. Aha, moje vysněná práce je jaká? Popelářem. Tak to není popelářkou. Já už vím, rybářem. To taky není. On to nezná, jaká je moje... Já vím, modelkou. To taky není. Tak co? Jo, já už vím, jako Smloulové to, počkej, co tomu říká? Kuchařkou. Nevím. On to neví, protože jsem mu to nikdy neřekla. Chtěla bych ráda vyrábět zlato. Jako já. A Honzika je vysněná práce je... Taky zlato. Tak asi tak. Otázka číslo 3. Ne, číslo 5. Co ti na něm vadí? Mně na něm strašně vadí, že je rozmazlený. No, já si nedělám srandu. Že je rozmazlený, že mě bije a že krade. A mě zase na ní vadí, že je rozmazlená, brečí, když vidí kornouta, jo, a úplně mě furt bije, je rozmazlená a táto a mamu to říká, tati, mami, pojďte se mnou spinkat. Tak to není pravda. Ale je to pravda. No tak aspoň trošku, no. Ona to přiznala. Tak, otázka číslo... Hej, já se chci tam taky vidět. Vidíš se tam? Ne tak. Otázka Číslo 4. Co posloucháte za píseň? Já poslouchám 50 Cent, Rytmus, Aser a Akon. A Michael Jackson. To jsem měla říct A taj. To jsem měla říct já! A co já poslouchám, Honziku? Víte, co ona poslouchá? České písničky. A poslouchá, počkejte, Beyoncé. I já. Honziku, to lžeš, protože já jsem blázen do hip-hopu. Pardon.
5. Co nemá... Ok, no teď už budeme No, dobrý. normální. Co nesnáší za potraviny. Tak Honziky nesnáší cibuli. Foj. Myslím si, že aj raj. Ok, no normální. Počkej, takže nemá... takže nemá rád cibuli, brokolici Foj. a nemá rád čaj. Co nemám rád já. Ty nemáš I ráda. když čaj není potraviny, ale nenávidí to. Tak jo, já miluji čaj a Kajna nenávidí. Okurky, kaši, žířek a salát a limonádu. Hele, jako ten tek, my o sobě vlastně vůbec nic neznáme, ale já miluju řízek, miluju kaši, miluju bramborový salát, takže stop. Stop, jo a přitom máma to vařila a ty řekla Nikdy se jí to nepovede. Tak otázka číslo 6. 6. Máte se rádi? Já ho nenávidím. Já ji vůbec. Kajna, už buď normální, fakt. Tady je Kajno normální video. Všechny to budou vidět na YouTube a ty jsi taková... My to nedáváme na YouTube. A to nás teda bude vidět. Jenom to budu mít v telefonu. Tak. Otázka číslo 7. A nedávej mi tu tvoji těžkou hlavu na rameno. A jo, a ty zase moji... Otázka číslo 7. Ne, 8. 7. A jo. Stavíte spolu. Jo, strávíte. A já stavíte. Strávíte spolu nějaký čas? Ne. Vůbec. Jo, někdy si nadáváme. Otázka číslo 8. Oblíbený film. Sám doma. Rychle a zběsile. Takže já. Ne, já miluju. Ale co já miluju? Jo, počkej, já miluju za film. Ne, to já musím říct, co já. Já miluju za film. Sám doma. Buď Zabi nebo Zabi, nebo Táta v sukni, nebo Agent v sukni a takový pohádky komedie. Ale to jsem měla říct já! A já mám ráda co, milý Honzíčku? Špagety. Ale za film. Jaj. Já nenávidím hory, mají oči. Ještě jednou. Tak ale miluje zprosťárny. Honzo, normálně! Ne, kecam, ona má ráda Sám doma, Shrek a takový pohádky jako já. Tak asi jo, no. Otázka číslo 9. Jo. Máte se rádi? To už tady bylo. Ne, R-U-D-I, Rudy. Ne, tady to je, máte se rádi, a tady taky máte se rádi. Tak Vymyslíme. Otázka číslo 8, teda 9 bude... Zbyli jste se někdy? Jo, každý den. Jo, každý den. Ale někdy ne, protože někdy natáčíme video. Ne! Vidíte, jak se milujeme? Úplně. A já vidím. Tak jo. Vidíte, jak se milujeme? A přitom se nenávidíme. Tak jo, tak ahoj. Já točím hodně o kosmetice, takže jako jsme se trošku zasmáli, no, tak tak jako čau, no. Ahoj, počkej. Počkej.
To je Ahoj.